dneska budeme v Brookhavenu a jsem tady se 3 kámošem. Jo. Mám tady kamaráda Damiana, kterého asi nikdo neznáte, a potom nějakého druhého kamaráda, který říká, že je youtuber. Můžeme mu jen věřit. Tak jo, jen vám řeknu, říkáte, proč mám oblečení. Mám takové oblečení, protože jako chtěl jsem začít vždycky nějak tak. Začal jsem ho vykrádat. Hej, počkej, já to tady vypnu. Tak vyber si teda. Buď se mnou budeš natáčet, nebo nebudeš. Tak může být s tebou. Čau. Ty chápeš, ty mi tam pořád lezeš do mého videa, chápeš? Tady záslony kvůli tobě. Nevychloubej se, Lambo, kámo, to má každý. Já mám. Tak to je to. Tak jo. Jako mám tam něco. Tak tam. No kámo, ale já jsem to vlastně prodal. Počkej, někde před mým domem. Já jsem vezmu pušku radši. Kdo tam je? Kdo zvonil na můj... Já o tom... Kdo zvonil na můj dům? Já ne. Počkej, pojď mi to ještě jednou udělat, že něco ukážu. Pojď. Co to je za oblečení? Já tě odbanuju, ale už na mě nezvoň, platí? Ukáž, kde jako? Elku mám taky, kámo. Já jsem to taky koupil za Robuxy, ale jenom to Elko. Já jsem na Everestu! Jubi! Kdo chce jít ke mně domů, ať si tam jde, já tam... Kdo ty přijde ke mně domů, tak může zjistit moje tajemství v tomhle domě. Tutudu. Jakou? Letem... Myslíš jako stíhačku? To já vím, kde si to můžeš... Já to vím, Tam já nechceš vědět, kde můžeš získat stíhačku? No. Právě. To vím. U toho letiště. Tam získám to stíhačku. No my to víme všichni právě, nemusíš se vychloubat. Já nevím. To je za letištěm. Je to za letištěm. Jo, tam jsou takové obří dveře. Hej, počkej, vem si tu sanitkovou, potom můžeš... A potom někoho můžeš nabrat, chápeš? Potom můžeš nabrat auto. Hej, kámo, hlubáku. Kdyby si vzal tu Kámo, kdyby si vzal tu, kterou jsem ti říkal, tak by si mohl nabírat lidi aj.
No. Tak jo, pojď mi nabrat před dům. Pojď mi nabrat. Da. Já taky. Kámo, trochu ti nejde přístav. My jsme vojáci! My jsme vojáci! Jsem kopilot. Jsem voják. Ne, já jdu dozadu, já jsem voják. Já taky. Vlastně. My máme vyskakovat, pane. Máme vyskakovat teď? Proč to máte otevřený? Máme jako vyskočit? Já to zavřu. Proč? Tak jo. Běž, dělej. Skáču. Tak čau. Jsem u letiště. Jo. Pojď. Počkej. Budky. Jdu gadit. Já spadnu. Ne, ale nedávej budku, dej něco jiného. Tak Damiane, vystup. Já mám přednost. Ne, já ho můžu vzít. Damiane, stůj. Nehejbej se. Tak, vem to. Trochu níž. Jedem. Střílej. Jed. A teď nemůžeme do... To jsi udělal. Na co? Uhni, Damiane, jdu tam. Počkej, ještě, a jsem tady. Můžeš nahoru. Damian, ten nechce. Kadí to. Au. Jsem tam. Tak nejsem. Počkej, tak ještě dolů a teď by si mohl. Jak to? Tak znova. Já už vím jak. Už ne, dolů, už vím jak. Tak, nehejbat. Tak pojď. Už jsem tam... Jo, teď nějakou přijít. Tak. Cítím se. Jsem na tom háku, můžeš. Tak nejsem. Kamu dej tu kadivou, ta byla vtipná. Jo, tohle, tu obří kládu dej, to obří kládu. To obří kládu. Obří. Ještě jednou. Kládu. Kládu. To byla taková obří kláda, zkus ještě jednou to přepnout. Tak já ležím tady. Já nechci být v budce. Neheď. Řetěz, dej zase řetěz. Tak jdu do budky. Víš, že teď si mohl na tuhle desku, pojď na tuhle desku. Pojďme. A jdem.
Jo. Tady. To je dole. Tak půjdeme radši na tí druhou Na kadiboud. tom mostě. I tady! Fortnite! Přistaň dolů, přistaň úplně. Já chci tam dovnitř. Já taky. Přistaň. Buď dovnitř. Já nejsem. Je, Ne! On bude v kadiboudě. Já tam přejdu rychle autem. Počkej, dá se uvnitř převést auto? Joda, přistaň. Tady může vjet auto, přistaň. Úplně na zem. Přistaň. Auto. Na louku. Tak jo. Když to nejde, tak... Nemůžeš na louku. A jak? Ježíši. A jde na louku. Na louku, kámo. Tady nebo tady. Na ty desky by to mohlo. Pojď, můžeš. Já tam musím doběhnout. Tak. Autem. Jestli to půjde. Zapomněl to auto. My to nemáme koupený. Jak to, že mi nejdou spavnout auta? Počkejte, já spavnu tanka, vyjedu tam tankem. Počkej, já to vyzkouším. Jo. A ještě bude místo pro tank. Musíte mít tank, bacha, uhněte trochu. Tank potřebuje zapípat. Jo, ne, ale zase stůjte. Ne! Já tam nejsem. Jo, kámo, proč? To bude dobrý. Tak jenom jednou to zkusím, prosím. Ty jsi pravý kamarád. Na čem je to tak hrozný? Prostě kámo pravý válečných těch, musíš normálně na zem, tak? Ještě dolů, ještě. Já jdu do svého auta. Jau! Tak, zavřete to. Tak. Hej, zastav, počkej, zastav. Počkej, jen zastav. Tak, můj kamion. Tak. Můj kamion se tam omylem bugnul. Tak já jdu vyhodit svoje auto. Je dole. Tak můžu nastoupit, když je to dole. Dej to pryč, Damiane, smaž tu káru. Tak jo. Ale musíš ty stát, já tam nejsem. Tak, dolů kapotu. Já tam Já už to otevírám. čekám. Je to otevřený. Jsem já otevřel. Poděkuj mi. Nebudu ti děkovat. Oni jsou otevřený okna. Jsou otevřený dveře, můžeme skákat, pojď. Budeme skákat. Ne, já skočím, já to skočila. Ne,
mě to skočilo. Přistávej. Jo, Cože? musíš přistát. Cože? Ty ale přistaň, já tam nejsem. Jen smaž ty kadiboudy. Hej, dej tam řetěz. Já to nenastoupím teda. Kde jsi? Počkej, ne, ještě ne. Ne. Tak ještě trochu nahoru. Můžeš, držím, můžeš. Hej, Jo, jsem tady, jsem na tom řetězu. A trochu tady se třískám do kebule. já taky. Borece, dej řetěz, budu to děláš. Au! Au! Já jsem tady bubnutej. Můžeš normálně přistát? Já už jsem skoro tady. Under the water. Please help me. Proč? Počkej, ti to je, ukaž mi ho, já to, hej, tipněte to všichni. No tak mu řekni mu ne. No to je úplně jedno, tak mi řekni ne. No to je jeho problém. Jsem tady. Dej tam řetěz, já nastoupím. Já chci si chvilku zalítat do řetězu. A není tady s náma Damian, víš co? Kámo, s náma není Damian. Damiane, pojď k tomu vrtulníku. Jo. Co? Počkej, jsem tady. Můžeš. Hej, ukáž videohovor, dej. Já chci vidět hovora. Ukaž tvého bráchu. Trabe. Jo, to je správný přístup. Co jste dělali? Damian, tady není Tady není Damian.
Kámo, mě bolí uši úplně. Jo. Kámo, a tvůj brácha přestane řvat. Kámo, asi jo, ale mě bolí už to uši. Nemusíte řvat do mobilu. Ty kolik mu je? Kámo, nemusíš řvat také blbáce. Já jsem žádnou neměl. Já jsem žádný pohádky neměl. Kdo? Proč? Jako chápu, ne. Chápu jako, ale nemusí pištět do toho mobilu. Nevím, kde je Damian. Já jsem tady spadl. A kámo, a kde seš? Teďka tady u domu číslo 13. U domu 14. Nebo u toho vašeho domu. U vašeho domu. U vašeho domu jsem. Já vím, se dává. Ale Jo, má počkej. to pítá. Jo, jasné. Kulomet! Dá se nějak posadit? Kulomet! Taky by si nejel toho jeho vrtil. Okay. A ty budu řídit já. Tak jo, jdeme na to. Já bych rád teďka spavnul jedno prdítko. Pojď, najdeme to potom.